Krásný den, milí přátelé. Vítám vás ve virtuálním prostoru mojí zelené kavárny. Jmenuji se Eliška Senderová a jsem manažerkou ve společnosti Greenways. Vytvořila jsem pro vás a celou moji síť virtuální kavárnu, ve které se potkáváme, ve které si povídáme o zelených potravinách na různé témata. Já chci vytvořit prostor ke sdílení, ale také, který je zaplavený energií, lidmi, kteří se rádi setkávají a ať je doba jakákoliv, tak mají prostor se potkat. Na to jsou právě vytvořené nedělní zelené kavárny, ale proto, aby tento materiál, který vlastně sbíráme, jsou to úžasné zkušenosti žen se zelenými potravinami, ale také setkání lidí, kteří si mají co předat a chtějí být spolu. Tak proto vzniká virtuální kavárna, celá facebooková skupina, aby jsme měli kde tyto věci sdílet, kam je ukládat a vy byste mohli své přátelé do této kavárny pozvat i mimo vysílání nedělní a ukázat jim někoho, kdo vás zaujal, protože do zelené kavárny si zvu hosty. Jsou to dámy, které jsou v mé síti, ale jsou to také přítelkyně, které jsou mimo moji síť, protože Greenways je veliká a já díky tomu, že jsem vlastně už 14 let uživatelem zelených potravin a postupně jsem se vypracovala k tomu, že mám svoji vlastní síť, tak se setkávám v celé síti s lidmi, kteří jsou mi velmi sympatičtí, kteří mě obrovsky inspirují na té cestě Greenways. Těším se na vás, těším se na setkání s vámi, ať už přes Zoom, a nebo tady v naší facebookové skupině. Mějte se krásně.